spojení s Cheerleaders bylo hned několik důvodů. V první řadě proto, že Cheerleaders mají tu zkušenost z loňského roku už za sebou, takže jsme se tak trochu chtěli přiučit, jak se takový gala večer dělá. Dalším důvodem je samozřejmě přirozené spojenectví těchto dvou sportů, které podle mého názoru k sobě neodmyslitelně patří. A my jsme dokázali, že to spojení proběhlo důstojně a myslím, že si to všichni užili v sále. Stejně tak jako ta spolupráce probíhá na hřišti, protože Cheerleaders opakovaně s námi vystupují nebo vystupují v rámci finálových zápasů a nejen těch finálových zápasů, ale v rámci posledního Czech Bowlu bylo v rámci halftime show na hřišti 120 Cheerleaders. Takže ta spolupráce nese ovoce, věřím k obou straně spokojenosti a že se bude i nadále rozvíjet. To hrozně rád, speciálně když se spojuje americký fotbal s cheerleadingem, že to třeba nějak v Americe patří, samozřejmě tady to takovou tradici nemá. Jsem rád, že to asociace zvládne dohodnout. Myslím si, že to je hezký večer, nemá to úplně podporu ještě od lidí, to první ročník, tak doufám, že se na další ročníky, jestli se budou nějaký pořádat, dorazí více lidí. Ale myslím si, že se mají oceňovat hlavně lidé, kteří tomu sportu věnovali spoustu let a přestože jejich jména už třeba jako upadají do zapomnění, tak strávili s tím v podstatě od počátku, vypladli americký fotbal. O cheerleadingu toho moc nevím, takže vypladli americký fotbal jako Zbyněk Zelinka v Brně od začátku toho klubu a myslím si, že je to člověk, který by měl být oceněn. Samozřejmě za každou cenu jsem rád, asi bych si vymýšlel, kdybych žádnou cenu přezít nechtěl, ale vždycky ty individuální ceny v americkém fotbalu si myslím, že úplně nejdou udělovat spravedlivě, protože bez Kyla jakožto quarterbacka, bez ofenzivní liney, bez receiverů ostatních, prostě je to fakt týmový sport, kde když jeden z těch 11 lidí na hřišti nedělá svoji práci, tak ani nikdo jiný nemůže pořádně vyniknout. Sezona úspěšná v Seagrass velice, hnedka můj první rok, hnedka jsme vyhráli titul, doufám, že to bude pokračovat i dál. A jinak moje osobní sezona, po sezóně jsem se vydal na tryout, kde jsem se zalíbil asi trenérům. Vybrali mě, měl jsem tu příležitost si zahrát za reprezentaci, plus se navíc ještě něco povedlo, což bylo takový jenom bonus. Takže moje sezona první je úspěšná velice a já jenom doufám, že další budou taky tak úspěšný. Určitě nechci usnout na vavřínech a musím makat dál, abych se dál zlepšoval. Nějaký MVP tady třeba vyhrát za pár let nebo nějaká síň slávy, to jsou moje sny. No.